Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Vážení posluchači, tentokrát jsem v offlineu přivítal hned dva hosty, a to z největšího krejčovství na míru v České republice, krejčovství Delor. Přivítal jsem zde paní Irenu Pekarovou a také pana Jaroslava Kašického, který Delor zakládal. Tento díl tedy bude o módě, o tom, jak se daří krejčovství v dnešní době a co znamená život na míru. Dámy a pánové, odpojte se. Offline Štěpána Křečka právě začíná. Je mi velkou ctí, že dnes mohu v offlineu přivítat dva velmi vzácné hosty, a to sice paní Irenu Pekarovou a pana Jaroslava Kašického z krejčovství Delor. Společnost BH Securities s Delorem velmi rádi spolupracují, a to z toho důvodu, že se také snažíme poskytovat investice na míru a je nám velmi sympatický ten váš koncept pro velmi náročné zákazníky. A já bych se chtěl vlastně zeptat zakladatele Deloru, pana Kašického, jak vás tento nápad napadl a jak vlastně ten Delor a myšlenka Deloru vznikl. Tak úplně není to jako ten tradiční business model, kdy prostě člověk má sen a teď se k němu propracovává. U mě je to spíš jako taková situace, kdy vlastně já jsem vždycky pracoval, nebo vždycky po škole jsem nezačal pracovat v krejčovství a v tomhle business modelu a v tomhle industrii. Akorát prostě firma, kde jsem byl zaměstnaný, tak prostě ukončila činnost a já jsem vlastně nenašel na trhu žádnou alternativu, protože nebyl nikdo, kdo by mě zaměstnal a já jsem mohl pracovat a pokračovat v tom oboru a v tom řemesle, protože tady takový ty firmy v tom roce 2002, 2003 nebyly, takže jsem vlastně byl odkázaný k tomu vlastně začít podnikat. Mm-hmm. Takže jsem si řekl, dobře, není nikdo, kdo by jako mě najmul, protože vlastně pracoval jsem pro švýcarskou firmu, která byla jedna z průkopníků Make to Measure a v TaylorMade, jakoby v Evropě jako obecně, ten celý business model, tak jako známe, začal v 90. letech, 92., 93. A já jsem do toho vstoupil někdy 97. Ale samozřejmě byla to zahraniční firma. A ta ukončila svou činnost, takže v roce 2002, když jsem si říkal, co bych, jak dál, tak jsem říkal, musím, a takhle vznikla firma. Takže chtěl jsem pokračovat v tom, co jsem dělal, ale nebyl nikdo, kdo by to tady ještě včera, že jsme byli jedni z prvních, nebo úplně první v tomhle našem industrii. Ireno, jaké jsou vlastně Jaroslavovi takové nejsilnější vlastnosti, které mu pomohly v tom, že to dokázal a že opravdu to největší krejčovství na míru v České republice založil a úspěšně už řadu let funguje? Tak Štěpáne, jako především je to tam nadšení, z který z Jaroslava jde, to, když člověk s ním jakoby se baví, tak to i vlastně cítí. Jo. On je hrozně pozitivní člověk a já myslím, že jsem v životě jako nepotkala za tu dobu, co jsem na světě nikoho takového. Je to extrémní vizionář a bez něj by vlastně ta firma už dávno nebyla. To znamená, že on je základním kamenem nejen proto, aby rozvíjel, nebo tak, jak se rozvíjí náš biznis, ale i pro ty lidi. Uh-huh. A jak jste se vlastně vydostala do krejčovství Delor? Je to už dlouho, ale já jsem z krejčovské rodiny, takže mě ten obor byl hrozně blízký. Tím, že mamina sama vystudovala oděvní průmyslovku, měla dílnu i doma, pracovala pro řadu českých návrhářů. Takže já místo, vlastně, abych si hrála s panenkama, tak jsem je obšívala. Ale když vlastně došlo vlastně na léta, kdy jsem se měla rozhodnout pro jakou školu, tak mamča mi to vymluvila a řekla, běž studovat cokoliv jiného, ne krejčovinu, to je řemeslo, je to náročná práce. Tak jako hodná dcera jsem říkala, ano, mami, máš pravdu. A tak jsem si vystudovala ekonomii. A pak vlastně tím, že znám od Jardy ženu už přes 25 let, takže já jsem stála i jako vlastně v počátku, úplně když Delor jakoby vznikal, tak jsem sledovala, jak se vyvíjí. Já do firmy jsem nastoupila před 10 lety. A takže jsem to mohla jakoby trochu posoudit a v momentu, kdy já jsem šla po mateřský, tak jsem se zbavila vlastně co dál a vlastně Jaroslav, když to slyšel, říká, hele, pojď k nám, my scháníme někoho jako tebe.
A já jsem říkala, ale ani ne, děkuju, protože my jsme přátelé a já chci, aby jsme přáteli zůstali. A protože zkušenost je taková, že většinou, když přátelé jdou do biznesu, tak ne vždycky to vydrží. A nakonec ale přece jenom vyhrála trochu tam i moje zvědavost a touha jít do toho biznesu, co mě prostě bavilo. Takže jsem do firmy nastoupila jako konzultant, s tím, že já jsem byla částečný úvazek, doma ještě malý dítě. A to se dalo hrozně hezky skloubit, protože já jsem si vlastně za den byla schopná naakumulovat schůzky s klientama a zbytek jsem si řešila doma. Takže úplně jako perfektní. No a pak vlastně dítě šlo do školky, času víc, takže najednou Jaroslav zbystřil a říká, hele, to je perfektní, my jsme potřebovali někoho dalšího, kdo by se postaral vlastně a řešil produkty a výrobu. A říkám, hele, super, já miluju výzvy. To výzva byla i, takže jsem si přibrala jakoby na starost ty produkty a výrobu s tím, že zároveň souběžně jsem řešila klienty, protože alfa omega toho úspěchu je vědět, co se vlastně děje, poznat ty klienty, aby člověk mohl pro ně vlastně tvořit. Takže ten vlastně stejně jako Jaroslav, já nebo i ten vlastně další z partnerů, který je aktivně v firmě, Honza Vančura, tak máme své portfolio klientů, o který se staráme. Uh-huh. Jaroslave, jakých vlastně nejvíce vlastností si ceníš tady na Ireně? Co tam vůbec nebylo v tom seznamu? To je nějaký sabotáž. Ne. Určitě já jako obecně jsem, já jako nechci říct na prvním místě, ale já jsem takovej prostě jako, už to řeknu úplně naplocho a je to otázka na tělo, jsme o ní vůbec nevěděli, tak já jako na prvním místě mám, a to není jako, že bych neřešil kompetence a to, jak ten člověk má, jaký má dovednosti a skills a schopnosti, ale pro mě je extrémně klíčový a nemyslím si, že se to týká vůbec industry jako krejčovství, což je, když vemu v těch, jako v té struktuře nebo v té pyramidě těch biznisů třeba třetí divize, jo, není to úplně první liga. Já si myslím, že to platí na všechny a každý to máme jinak, tak asi jako tu lidskost za tu lojalitu. A ona má samozřejmě kompetence, má obrovskou zkušenost, za těch 10 let jsme se spoustu posunuli a má se mám co vodní učit, ona ode mě. Ale u mě vždycky, když jsem jakoby hledal lidi, kteří by mi pomáhali tu káru táhnout a tu vizi moji, která je jako opravdu někde ve vesmíru, tak naplňovat, tak je pro mě jako klíčový prostě jako ta důvěra. Jako asi na prvním místě je důvěra. Takže ta otázka, která byla proč, jako co si nejvíc cením na Ireně, tak je to nasazení, lojalita absolutní a to jakoby chtít vlastně sdílet ten můj sen a dosáhnout toho, co chceme všichni. A to, že třeba někdy, jako třeba někdy někdo něco neumí, jako já nebo Jirča, tak to je pro mě jako sekundární. Takže jako já bych řekl, že teďka nejvíce na ní cením takový ty vytrvalosti, což v té krejčovině je obrovská potřeba. Irena se nám tady začala červenat, každopádně. Já jsem rád, že jste tady oba, protože budeme mít takový ženský a mužský pohled na celou řadu věcí, které se týkají módy. A to si myslím, že bude určitě pro naše posluchače zajímavé. Krejčovství je obor s velkou historií a mě by zajímalo, kam vlastně až sahá ta historie krejčovství, kdy se tak nějak začaly řešit šaty a to, jak člověk vypadá. Co je krejčovství, že si někde nechám něco ušít a někdo mi to spíchne, tak to je samozřejmě jako historie obrovská, to jsou už jakoby stovky tisíc, ale vždycky byl nějaký krejčí, to už dneska víme, ale vždycky to fungovalo, je to různý. Dneska to krejčovství, tak jak jsme ho znali, je jiný. Tak jak fungovalo před 1000 lety, před 100 lety, před 200 lety. Dneska samozřejmě je větší, ten business model je mnohem složitější. Já jsem už hodně vyjádřil k tomu pánskému krejčovství, ale tak ten business model, jak byl jako kdysi, už není udržitelný, protože dřív jako nájmy byly jiný a energie a tak dále, takže když jako vezmeme toho tradičního krejčího, který měl ten svůj obchůdek, kam přišel zákazník, on mu tam ukázal nějaký štůček látky, teď mu vybral design, teď si to sám nastříhal, teď si to sám potom někdy odpoledne nebo dopoledne, jak měl volno, tak si to připravil na zkoušky, když přišel. Tak tenhle typ business modelu už je jakoby ve své podstatě dlouhodobě neudržitelný a dneska nechci říct, že to jsou dinosauři, jsou to, já hrozně respektuju, ale jako z hlediska ekonomicky udržitelnosti toho biznesu je to skoro nereálný, protože každý ten řemeslník má nějakou kapacitu
Takže postupem času v těch posledních letech to krejčovství, tak jak jsme ho znali ty tisíce let, tak upadalo a bylo jich míň a míň a vymírali a nikdo to nechtěl přebírat a nebylo málo, bylo málo tovarišů a nebyly žádný a školy se tak nějak jako... takže to opravdu jako už dneska vidíme zřídka a ve své podstatě začalo to mnohem dřív v té západní Evropě, kde prostě ty osobní náklady a ty náklady na ten biznis byly jako vyšší a těch krejčí bylo míň. A právě pak vznikl vlastně koncepty toho typu, jako jsme my a tak dále, kdy každý chvilku tahá pilku a každý má svoji kompetenci. Protože ten business model toho typu one man show je prostě ekonomicky neudržitelný absolutně. To prostě dneska kapacita jednoho krejčího je někde na úrovni, já nevím, 8-10 obleků měsíčně vyrobit, i když má nějakou dílničku, tak víc. Ty náklady s tím business modelem jsou úplně jiný, diametrálně dneska. Takže dneska máme víc rolí v tom business modelu, někdo dělá konstrukci, někdo dělá design, někdo prodává, někdo odbavuje klienty, někdo pošle fakturu. Je potřeba prostě specializovat to a mít ten business model větší. A tak ono to souvisí i s nástupem konfekce. Jako, když to budeme sledovat na českém trhu, tak vlastně největší jakoby, zlomový bod pro ty krejčí byl otevření hranic, kdy vlastně k nám vlastně přišly zahraniční značky ve velkým. Po revoluci tak samozřejmě už ta konfekce přišla ve velkým a těch krejčovských domů v Čechách a těch švadlenek a těch dílniček ubývalo, jo. Ale ve své podstatě má Jirča pravdu, že jedna z těch zlomových věcí byl nástup, prostě nechci říct pásový výroby, ale ty konfekce. Uh-huh. Jo, jako historicky prostě vždycky byly krejčí v každé vesnici, v každém jako švadlena krejčí bylo vždycky, jakmile vznikla výroba konfekční a jako ten obecně tady to, že každý dělá nějakou operaci, jo, jeden dělá patky, druhý tam vloží z rukávy, třetí jako to vyžehlí, tak se vlastně ta výroba výrazně zefektivnila, zlevnila. Samozřejmě je to nějaký fabrikát, prostě je to konfekce a sedí to hůře, ale pro jakoby ty masy to bylo jako něco neuvěřitelného, protože dřív si prostě člověk kupoval sako a měl ho ne 10 let, protože stálo bambilion a bylo nějak kvalitní. V okamžiku, kdy vznikla výroba prostě tohohle typu, tak ty materiály už ten důraz nebo takhle mohly být prostě méně kvalitní a ušití to mohlo být rychle i tou horkou jehlou, že jo? Protože prostě to stálo desetinu a člověk radši prostě si to za rok koupil něco novýho za 2 roky, jo? Chtěl změnu, že jo? A ty lidi, ty věci tak, jak se šívaly dřív, tak vydržely 10 let, což je o 9 díl, než jako kdokoliv chce, jo? Každý, jo, jako, jo, jo, takže... Souvisí to jakoby s vývojem i hospodářství v daný jakoby zemi nebo na nějakým území, protože my vlastně jsme se hrozně posunuli do konzumu. Mm-hmm. A vlastně trendy vlastně jsou součástí toho konzumu. Oni nás vlastně jakoby nutí vlastně furt si to obměňovat, ale v podstatě asi to, co je charakteristický pro Dalu, by řekla, my jsme klasický krejčovství. My řeknu 85%, 80%. Děláme věci, které jsou moderní, ale jsou nadčasové. To znamená, nejsme úplně naši zákazníci, nebo nevím, jestli je to tak, že my to neumíme prodat. My to umíme, ale prostě je to tak, že děláme věci, které jsou víc jako moderní a klasický. Neděláme takový ty high fashion, které jsou na tu half sezónu. Jo? Mm. Ono by to samozřejmě jako ty věci vydrží dlouho, takže my musíme být v takovým tom středním trendsettingu, ne v tom úplně to nejkratším, kdy že jo, máme nějaký dlouhodobý trendy, střednědobý trendy a krátkodobý trendy, tak vzhledem k tomu, že my jako zpracováváme velice jakoby kvalitní materiály, který jako mají nějaký vstupy a náklady, potom to šijeme dost často, máme velký objem ruční práce, tak na ty úplně nejkratší trendy bychom nebyli úplně efektivní. Jo? Že u nás ty zákazníci chtějí, že když si ten oblek nebo sako pořídí, tak aby úplně nepodléhalo těm největším moderním trendům, nejkratším trendům. My jsme v tom střednědobým a dlouhodobým. V tom střednědobým a dlouhodobým trendu ty věci jsou od 3 do 5, 7 let a to je jako taková ta ideální doba. Jo? Mm-hmm. A ten úplně krátkodobý trend, to je opravdu, to jsou takový ty výstřelky fashion, který člověk si koupí přesně, jak říkala Jirča, prostě v nějakých firmách, kdy prostě to koupí a ví, že to má na těch půl roku a je in a pak to spotřebuje, protože se to...
A teď se dostáváme k tématu, které mě velmi zajímá. A jsem rád, že uvidíme pohled muže a ženy. Co jsou teď ty nové trendy? Co teďka frčí a jaké třeba barvy, když se zůstáváme u toho pánského oblečení, jaké barvy teďka jsou v trendu? Trampovská červená už neletí? Ne, tak v těch krátkodobých trendech, my teda těch sak vyrobíme jedno z 20, jo, tak je teďka samozřejmě v těch nejnovější kolekci, já nevím, to budeme vysílat, jestli stihneme ještě role, to asi jo, tak teďka, co jsou takový jakoby nejnovější, jako kdyby člověk řekl, já teďka, řekněte mi, co si mám koupit za barvu, abych byl ten nejvíc in, tak začínají být odstíny jakoby zelený a nechci říct jenom zelený, ale do takového petroleova, což je jakoby nový, protože koloní byla hodně jako dominantní, třeba ta cihlová, hnědá, tak teďka v těch kolekcích, které nám přišly na léto, jaro, když se na to kouknu, tak je tam výrazně více odstínů různých kombinací zelený a ty petrolejový, což jako musím říct, že mě jako docela překvapilo, je to hodně v tom casual, ale vidíme tam, třeba máme teďka nějaký nový vzorníky a vidíme tam i oblekový materiály, které jsou v těchto těch odstínech. Není to taková ta brčálová zelená, je to opravdu jako matná, až skoro petrolejová zelená a vypadá to jako teďka dobře a to je teďka jako největší, jako takový ten krátkodobý trend, jo, a kombinace různých zelených v těch károkost. Ale jak říkám, my jsme spíš na ty střednědobí a dlouhodobí, takže neříkám, že bychom dělali jenom tmavě modrý blazery, ale i ty ostatní business věci děláme takový, že jsou víc jako usedlejší, než jsou v tom totální top fashion. To, co si myslím, že jakoby u té pánské módě, v čem jsou i ty trendy, ne tolik až jako v té barevné kombinaci. Výrazně, pokud se bavíme o nějaký standardní, že to není jako móda jenom na molo. Ale v čem se jakoby liší, když to už můžu srovnat třeba před 7 lety a teď, délka saka, šíře klopy, nohavice, jestli jsou jak dlouho široký dole, nahoře, jestli se je osámky nebo hladký, tak tohle to jakoby spíš se projevuje v té módě pánský. Mm-hmm. Co děláte, když k vám přijde někdo, kdo chce rozpomínat na 90 a řekne, že chce fialové sako? Oh, tak fialovou máme ve svém vzorníku. To jsme dělali teďka docela. Fialový saka teďka frčej. Není fialová jako fialová, nutně říct. Ne, fialový jako casual, fialový sako jako, nebo fialový. Dobře, fialový asi ne. Asi ne. Fialových máme málo. To je pravda, fialových je málo. Těch bychom napočítali na prstech jedny roky a už je mi dost těch sak. Ale tak jako výraznější barva jako vínová, bordo, oranžová, to si myslím, že teďka jakoby, že ty zákazníci prostě se dokážou dneska trošku víc jako odvázat. Kombinují to samozřejmě jako decentně, jako ne decentně, ale s určitou mírou vkusu, nebo si nechají poradit, takže samozřejmě tam už člověk, už to není tak jednoduchý, už to člověk nemůže jako ráno se oblíkat jak, a vybírat si ty věci jak plaňky v plotě, ale musí nad tím trošku přemýšlet. Ale musím říct, že ty pastelové barvy, jo, teďka konkrétně fialová ne, ale jako oranžový, opravdu vínový, světlejší, i ta červená, ta jako už trošku míň, tak začínají jako by ty zákazníci se toho nebát. Je to teda mladší generace, nebo já nevím, mladší, já říkám třicátníci, tak já říkám mladší, jo, 25 a 30. A je to o tom, že chtějí být jako by moderní a líbit se. Jo, je to, není to úplně, nejsou to ty crazy věci, aby prostě přišli někam a byli středem pozornosti a všichni se za nimi otáčeli, ale chtějí prostě mít něco jiného. To znamená, už se ty pastelové barvy zase vracejí. Fialový úplně nevím, ale ty barvy, a je to dobře, protože to prostě oživí. Jo. Přesně tak, ten muž vypadá svěžejší, asi troufám říct i mladší, protože jakmile má trochu barvu na sobě. Víme obecně, že v šatníku, pokud má někdo výrazný barvy, tak je to víc takový kreativec. Já bych neřekl kreativec, ale souhlasím s Jirčou, že to jako omladí. Jako určitě, pokud nějaký zákazník nebo nějaký prostě pán muž nás bude poslouchat a řekne, já bych chtěl sundat prostě 50 let, tak určitě barvy
jo, barvy, výrazný kosky, samozřejmě s nějakou podporou advisory, aby mu někdo poradil, jak co s čím ladit, už člověk na tím musí trošku přemýšlet, jak k tomu trou košily, který kalhoty a tak dále, ale prostě určitě barvy, protože to opravdu mladí, protože to dává takovou tu energii. Mm-hmm. Ať je to káro, ať jsou to jenom jednobarevný, ale pastelu, jako barvy dávají, omladějou určitě. Když bychom srovnali Čechy s dalšíma národnostma, tak oblíkají se Češi dobře, nebo jsme pořád takovou popelkou Evropy? Jsme stále pozadu, máme co dohánět. A vlastně naše mise, můžu myslím mluvit i jakoby za Jaroslava, je trochu i ta edukace těch našich lidí, těch Čechů, v tom, jakým způsobem se obléknout. Protože pokud vlastně muž to nezná z domova, pokud ta jeho mamča ho nevede k tomu, jak se oblíkat, nedbá na to, tak ten musí to nese sebou dál. Pokud potom ve starším, nebo řekněme ve věku, když už je samostatný, se sám o to nezajímá, tak jede furt ze setrvačnosti v tom, v čem vyrůstal. Uh-huh. A Jaroslava, co myslíte? Je to lepší nebo daří se vám? Já tím, že vlastně jsem zažil prostě ty devadesátky, jo, protože já jsem fakt první mých zákazníci, kterým jsem vlastně bral míry na oblek, na sako, bylo v 97. 98. rok, tak já to vnímám jako prostě, že jsme teďka absolutně jako Dolce Gabbana hadr proti nám, jo. Ale já jsem řekla, že se lepšíme, já jsem neřekla, ale, že jsme... Ale musím říct, že je to opravdu, musíme si uvědomit, že tady bylo nějaký období a netrvalo krátkou dobu, kdy se na tu módu úplně jako nehledělo. A naopak, když se někdo oblíknul jinak než kdokoliv jiný, tak to spíš bylo jako, nechci říct kontraproduktivní přímo, ale jako by vzbuzoval pozornost a úplně v té době se to nehodilo. Takže samozřejmě ta historie jako se vlastně teďka v tomhle období vlastně obrací. Dneska vlastně ty zákazníci, který bych řekl u nás si nechávají, nebo začínají u nás šít, nebo začínají si nakupovat tenhle typ formálního oblečení, tak už tuhle dobu nezažili do určitý míry, nebo většina z nich jich zažila v takovém jako věku, kdy prostě si to úplně jako neuvědomovala. A tam je vidět obrovský rozdíl mezi tím, že tyhle generace a to jsou ty naši noví zákazníci dneska. Teď nechci říct, že ty naši starý zákazníci jsou špatní, jo? Ne. Ale tak musím říct, že mají úplně jiný přístup k tomu odívání. Už to nevnímají jako nějaký pracovní prostředek nebo nějaký nutno, ale už to vnímají, že to je nějaký lifestyle, chtějí se líbit. To je, jako bych řekl, jako největší rozdíl je, že dneska ta klientela mezi těma, já nevím, 30 a 50, vlastně ty chlapy prostě už jako se na to dávají důraz výrazně větší, než to bylo před těma 20 lety, kdy jsem začínal. A chtějí se líbit. A s tím souvisí, když se chtějí líbit, tak je to určitá míra priority a získávají prostě a dávají tomu určitou péči a určitou prioritu, to znamená získávají informace, koukají někam na internety, neříkám, že by objížděli každou druhou přehlídku, ale prostě najednou je to pro ně důležitý a začínají se tomu věnovat a získávat informace, takže ta kvalita si myslím, že se jako extrémně zlepšila za posledních 10 let jako úplně jako neuvěřitelně. Ty zákazníci prostě už to nevnímají jenom prostě potřebují oblek nebo sako, ale prostě už řešejí výrazy jako outfity a jak to čím sadit, to prostě pro mě jako já, když jsem přišel a začínal, tak to bylo prostě jako zákazníci vůbec neřeší, já potřebuji nějakou košili, nějaký oblek, jo. Moc mě nezdržujte, ať to mám hotový, ať to mám za sebou. Dneska už ty lidi jakoby jsou, jo. Takže já si myslím, že takhle nebudeme asi někdy takový ty národy, jako Itálie, a nebudu jenom na západ, můžu jít třeba na východ, třeba do Rumunska, myslím špatně, z těch, který vyloženě jakoby chtějí jakoby být, jak bych to řekl, se trošku až skoro exhibovat. To asi od nás nikdo nebude nikdy a to není v našem DNA těch Čechů. Slováci jsou trošku jiný, ty jako se klidně si dovolej víc, jako by odvážnější, ale ta kvalita, já si myslím, že dneska je to jako dobrý a to nemyslím za 3, to myslím jako minimálně 1-2. Češi se už dneska umějí oblíkat, umějí si najít dobrýho dodavatele, umějí to dobře sladit,
jsou dneska jako dobrý. Uhum. Jaroslav tady vlastně naťuknul takovou zajímavou věc, že se Češi chtějí líbit, čím dál tím víc. Je to třeba proto, že pak jsou úspěšnější, má nějaký ten design toho člověka, vzhled toho člověka, to jestli se líbí, vliv pak na jeho úspěch v povolání. Platí ještě to, že šaty dělají člověka? Definitivně, definitivně. Já si myslím, že možná o to víc si to uvědomili, protože v dnešní době lidi možná víc o tom jakoby přemýšlejí, nevím, jestli mají, možná mají i víc času, než měli, řekněme, v 90. letech. A uvědomili si, že ten první dojem, to znamená prvních 5 sekund, může jakoby rozhodnout, jestli budou úspěšní na té schůzce nebo nebudou. A samozřejmě, teď možná sám to jakoby můžete jako pocítit na sobě, když někde přijdete a máte na sobě vlastně padnoucí oblek, košily. A nemusí to být žádný, že byste byl super jakoby trendy, ale víte, že vám to sedí, tak se cítíte sebejistý. A když se cítíte sebejistý, tak ten druhý člověk, který stojí proti vám, to cítí a respektuje vás víc a poslouchá. To asi máte pravdu. Je pravda, že já často vystupuju v televizi a tak nechci tam chodit v pytli od brambor, ale když se pěkně oblíknu, tak možná jsem v tom vysílání takový sebejistější. A je to tedy ten důvod, proč se Češi chtějí líbit? Já si myslím, že to je kombinace věcí. Určitě tam jsou obě dvě strany, jako souhlasím s tím, že když člověk má jako špičkový, hezký, padnoucí oblek, a to nemusí stát prostě bambilion, tak se prostě cítí líp. Má, nechci říct křídla, ale prostě jako je to, já nevím, něco, co mu určitou jakoby, jak bych to řekl, sebejistotu a sebevědomí určitě dodává, protože se cítí dobře. Naopak, když je špatně oblečený, a to nemusí být oblečený, jo, to stačí, když si třeba někdo, já nevím, jede někam na schůzku a polije se kávou, tak se zapne to sako a teď ví, že to nesmí být vidět a prostě, jakmile prostě to není perfektní a ví to a necítí se, že to je perfektní, tak prostě jsou to určitě jako prostě body už prostě se necítí dobře. Na druhou stranu, ale je tam i to B, že samozřejmě to oblečení je klíčový i pro to, jak ten člověk působí a určitě působí jako mnohem větší respekt a prestiž a teď nedělám z klientů našich snoby, jo, ale prostě já vnímím vždycky rozdíl, jestli si někdo říká, ale já si to musím koupit, nebo já to musím mít, anebo já to chci. Jo, to je prostě rozdíl. A to, že se chtějí líbit, to už je takový to, že chci, já už chci. A máme spoustu klientů, který prostě nemusí a chtějí. Protože když jsou v nějaký míře, už jsou úspěšní a náš, ať ta firma má 1000 nebo 100 zaměstnanců, my se tam staráme třeba do 5 do 10 lidí, tak to jsou lidi, kteří jako nemusí, upřímně opravdu nemusí z toho titulu jako muset. Ale všichni chtějí. Když si to zkusí, tak všichni chtějí. A někdy je opravdu kombinace. Oni vidí tu sebereflexi, nejenom se, ne, to je špatný výraz. Oni vidí tu zpětnou vazbu od toho okolí. Jo, že mně přijde zákazník, který opravdu jako nemusí a nemusí už dlouho. Někdo ho prostě k nám, vlastně se k nám dostal úplně umylem, jo? Nebo k nám někdo dotáhl, manželka, přítelkyně, whatever. A on jako fakt nemusí. A najednou prostě má to první casual sako a tu košili a pak nějaký, jako třeba už to fakt nemusí, třeba obleky. A on se pak jako najednou prostě někam přijde, teď mu to někdo pochválí a má, vidí najednou ten... Protože samozřejmě je to o tom, že... To byla ta otázka, šaty dělají člověka. Tak to prostě je. Pokud jako někdo ví, kdo jsem, tak je jedno, co si na sebe vemu. Jo, klidně pytel od brambor, jo, kdyby přišel nějaký, nechci jmenovat tady, že jsme v nějakých médiích, jo, ale kdyby nějaký pán XY a já budu vědět, že pan XY, tak kdyby přišel opravdu v pytli od brambor, tak si bude jako ten můj respekt jako si jako získá. Naopak, když ale jako jsou ty situace, kdy toho člověka vidíte poprvé, neznáte ho nebo krátce, tak to dělá obrovskou, je to velmi důležitý a bohužel, nechci říct, jako pro náš biznis je čo bohu dík, ale jinak obecně si myslím, bohužel, to tak prostě je, no, že prostě ten první dojem toho člověka někam zaškatulkuje a pak trvá nějakou dobu, než si ho člověk jako někam odškatulkuje. Teď se dostáváme na tenkou hranici, bych řekl, a vlastně k takovému i kvízu, protože, jak jste správně řekli, Jaroslavě, tak když člověk přijde do společnosti oblečen nevhodně, jinak než ostatní, tak se třeba v té společnosti nemusí cítit,
Ale přijde mi, že na těch pozvánkách na různé akce často vlastně člověku sice řeknou, jak má být oblečen, ale pak kouká, že to v reálu ostatní pochopí jinak. A tak jsem to chtěl vlastně probrat a udělat v tom definitivní pořádek. Ireno, co znamená black tie? Když mě napíšou do pozvánky black tie, tak jak bych měl být oblečený? Tak black tie je vlastně nejvíc formální oblečení, který tady v Čechách na pozvánce může být. Já jsem se nezažila, že by tam bylo někdy white tie, protože to existuje taky, ale to už je takový, když jdete na audienci k britské královně. Takže black tie znamená, že muž má na sobě smoking, může být černé barvy nebo tmavě modré, má na sobě smokingovou košili, která má buď má skryté knoflíčky, nebo existuje košile, kde máte smokingové knoflíčky, první čtyři od Límce jsou malé smokingové knoflíčky. A manžeta je dvojitá francouzská na manžetové knoflíčky. Pán musí mít smokingový pás. To je pás, který má takové sklady. A ty sklady musí směřovat nahoru, ne dolů. To se někdy stane, že i muž si to vezme a je to dolů. Je to historicky, se to vynulo z toho, že za ty záhyby si pánové dávali drobné, tak aby jim nevypadly. To je taková pomůcka, říkám klientům, aby se zapamatovali. A na nohou musí mít lakýrky. Lakýrky. Tak to jsem měl chybu. Já jsem asi lakýrky tehdy neměl. Ale měl jsem takovou tu košili s tím věšáčkem, dokonce jsem se i na YouTube učil vázat motýlka, ano, tak jsem se nějak nakonec zvládl. Jaroslave, když mi napíšou, že mám přijít business formal, tak jak bych měl přijít oblečený? Tak business formal, vlastně ten hostitel vlastně si určuje ten dress code a přeje si, abyste byl v obleku. Formál, business formál znamená sako, kalhoty ze stejné látky, to znamená ne casual, ne sako, ne džíny. Záleží, kdy je ta událost, pokud ta událost je prostě dopoledne, tak ten oblek může být klidně, nemusí být jako zákonitě tmavě modrý, černý, tmavě šedý, ale pokud ta akce bude dopoledne, tak to může být i oblek, který bude světlý barvy. Pokud bude večerní akce a je napsaný business formál, tak by to měl být oblek, který bude tmavý. A tmavě modrý, tmavě šedý, může být i černý v tomhle případě. Jo, to je business formál. Doplněný o kravatu. Bílá košile a kravata. Bílá košile, bledě modrá, světlá košile. Tmavý oblek, světlá košile. Myslím se, ve smyslu business formál může kdokoliv přijít i v košile, která bude třeba světle růžová, v kombinaci s tmavým modrým oblekem a třeba modrou vázankou. Jo? To se bavíme o čase, když je to do těch 6 hodin. A po 6 už jenom máme černé. To bílou košili. Jsem přísná. Jsem, protože to je něco, to je jakoby to naše poslání. Když to bude všechno rozvolněný, pak vlastně, jak bych to řekla, to má určitý pravidla, aby měly být, protože to jsou ty hodnoty naše. My se popereme trošku, ale každopádně určitě si můžu představit, když bude formál, business formál a bude to světlem modrá. Jemně bledě modrá, i po 6 je to přípustný. Ne, ale ano, s tímhle tím souhlasím, protože světle modrá, jako bílá se bere barva jako neutrální. Okay. Když se někdo vezme místo kravaty motýlka na business formal, je to v pohodě? Motýlky, ale jo. A když jsou teďka takový ty dřevěný motýlci, je to v pohodě? A tam záleží, co je to za člověka a na jakou akci jde. Takže taky může. Je to takový kreativnější. Je to kreativ, přesně tak. Je to kreativnější, určitě ten business formál znamená, že já si myslím, že ten hostitel, člověk se musí podívat na tu akci, musí vědět, kam jde, kdo ho zve. Že prostě on nechce, aby ty lidi chodili v mikině a v džínách na tu akci. Ale zase nechce, jakoby zase, aby přišli ve smokingu. Takže jakoby hledá nějaký neutrální výraz nebo neutrální dress code, který vlastně ve své podstatě tomu hostovi řekne, hele, není to vlastně na džíny s mikinou, ale není to jako úplně. Já si umím představit, že je to opravdu kouknout se i na tu akci, kdo mě zve a co to je za akci. Já si myslím, že můžou být akce, kde bude business formál pozvánce, bude to prostě nějaká prostě výroční akce nějakého zákazníka, kam ho pozval,
kde bude mít přátelé a není to prostě žádný event a klidně bych šel bez vázanky. Jo, a to jo? Vlastně to bez jako... říkáš, to má být sako a kalhoty oblekového charakteru. Že to je jako formální událost, ale není to úplně casual, ale není to jako high business, jako ve smyslu black tie nebo nějaký dark suit, prostě dress code. A když bych šel z akce business formal na akci business casual a jenom si sundal kravatu, rozepnul knoflíček, je to v pohodě? To úplně nestačí. Ne. Tak stejně tak, jakoby přesně ty hostitele, který jakoby přemýšlel, jak je nastavit dress code, tak přemýšlej, koho zvou a co to je za událost. Když si řeknou, hele, často ty jako hosti přijdu hned z práce, nechci jim komplikovat život, tak tam prostě nedám business casual. Protože to prostě pro řadu těch hostů znamená jet z domů, převlíknout se. A někdy se stane, že ta akce je prostě odpolední a ten hostitel ví, že ty lidi přijedou z práce, budou tam, užijou si ten zážitek, zase jedou. Nechce jim ten život komplikovat, tam dá ten business formál. Jo? A to stačí pak si opravdu sundat tu kravatu. Když je tam ten business casual, tak ten hostitel jakoby chce tu akci mít opravdu v takovým jako opravdu neformálním, uvolněným, prostě v té uvolněné atmosféře. Takže tam už se hodí rychle. Fakt by si přál, aby ty lidi nepřišli v obleku. To znamená, jenom si odložit tu kravatu znamená, že vlastně ještě furt jsem jako jednou nohou v práci. Džíny můžete, a to je přípustný pokud na pozvánce, je smart casual. Business casual bych formulovala spíš, takže furt se jedná o oblečení, který může být sako, může být kalhoty, nemusí být stejný barvy, ale musí je být to... nestejný barvy, no. Ne, a přesně tak, ale je to separátní sako a kalhoty, ale ne džíny. Když máte smart casual, tak jsou povolený džíny. Mm-hmm. A pak... business casual bych doplnil, že když to budou džíny a to se zase možná vystřihne a budou prostě normální, nebudou potrhaný. Tomu se říká smart casual. Business casual máš to sako a máš... To zase musíte vystřihnout, jo. My jsme se nepřipravili, jo. Ale musíme se bavit, že jsme v Čechách, ten člověk dostane pozvánku. Mně se to líbí, že tak, jak to je, ale... A dostane pozvánku. Dostane normálně pozvánku. Ale dostal, ale proto se rozlišuje smart casual a business. Business casual. Právě business casual, máš separátní sako dobře, a máš vlněný kalhoty. Má pravdu. Určitě business casual nejsou džíny. Na druhou stranu si myslím, že tomu hostiteli, který píše business nebo smart casual, nechci se nikoho dotknout, ale myslím, že 9 hostitelů z 10, který tu pozvánku jako vytváří, tak nevidí vůbec rozdíl, jo. Jako bavíme se, že někdo dělá pozvánku, vy ji dostanete a máte se oblíc, jo. Lojza to napsal business casual, napíšem to taky. Tak, přesně. Tak si prostě přeje, aby prostě to bylo příjemný, neformální. Nechoďte v obleku a zase z toho nechce udělat prostě nějakou garden party prostě mikině. A prostě určitě si myslím, že pokud ta akce není jako v nějakým, není to na nějaký prostě nějakých jako dostizích nebo whatever, a je to prostě zase klientská akce, tak ty džíny prostě nebude fopa, pokud nebudou jako potrhaný. Ale jako Jirča má pravdu, džíny, jako samozřejmě business casual nejsou džíny. Business casual nepatří džíny. Ale myslím si, že řada těch hostitelů, co dá na pozvánku business casual, myslí jako smart casual. Dobře, ale to bychom museli mluvit s nima a máš pravdu, že si i myslím, že řada lidí neví, co to znamená, že to jenom někde slyšeli, napíší to. Ale my právě jsme od toho tady, aby jsme jim jako poradila, řekli, jak to dobře, má být správně. Takže ano, ale jako by neříkám. Džíny. To by se mohli řešit, že sport casual nejsou jako, že sport casual jsou tenisky, aha, business casual jsou polobotky a smart casual jsou kombinace. Ne, smart casual nemůžou být tenisky. A když jenom casual, tak jdu v tílku a v plavkách? Ale já si myslím, když je to casual, tak tam úplného dress code si myslím, klidně můžete jít jako v hezkým svetříku a v džínách. Jo? Tak, jako neměl by to být tepláky, ale... Už to není o tom saku. To nosí Rusové často tepláky, takhle jsem si všimnul na ulici. No, můžou, ale casual. Vyloženě, kromě pyžama a tepláků, vlastně... Cokoliv máte jakoby na sobě, není tam nutná košile, můžete mít tričko, můžete mít svetr, můžete mít činosy, džíny, legíny, je to casual. A je to fakt alchemie, máte pravdu, že to je téma, který jako přidává spoustu jako event manažerům vrásky na čele a hostitelům a i těm jakoby potom pozvaným, jo? Že prostě jako pak si volá a přemýšle, takže je pravda, máš pravdu, je potřeba to říkat správně. Byla jsem i na události, kde opravdu byl black tie a tam opravdu více jak polovina přišla
ne ve smokingu. A teďka ale i sám ten pořadatel, protože jsem se s ním bavila, řekl, ale já už nevím, jak to tam mám napsat, abych, protože to i samozřejmě záleží, kde se to koná, právě bylo to v krásných jakoby prostorách a nic tím neudělá. Jo? Takže já si spíš myslím, když to je jinak, že to je jenom o tom, že ty lidi to jakoby neví. A od toho jsme tady my a my poradíme. Já jsem doufal, že uděláme trošku pořádek v tom pro naše posluchače, ale asi to nemá pevné hranice, zkrátka se pohybujeme v České republice, taky jsme na něco zvyklí a prostě v tomhle módu musí každý vědět, kam tak zhruba se chystá. Nicméně já jsem se chtěl zeptat, když jsme u toho oblečení na míru, tak dříve to byla spíš záležitost jenom pro šlechtu, kdybychom se podívali dneska na ty ceny, jak to tak zhruba vychází, když se chce někdo pěkně obléknout, tak kolik by si tak měl připravit peněz, aby opravdu mu to padlo na míru a měl prostě to oblečení, na které může být pyšný a bude vědět, že vypadá ten člověk dobře a bude se v tom cítit dobře. Oblek je na míru, když už se nechává ten zákazník šít, tak to rozpětí je jako relativně velký. Já bych řekl, že takový oblek, který by byl jako opravdu, kterým se budu, jak jste říkal, dobře cítit, tak se dneska pořízí někde od 25 tisíc do třeba 40-50 tisíc, protože v ceně obleku na míru nebo na zakázku není jenom vlastně to, že je šitý jako individuálně, jako unikátní produkt, ale je tam nedílnou součástí je vstup materiálu a já bych řekl, že dneska v té ceně toho obleku na míru největší ten parametr je, se odvíjí od ceny ty látky a od samozřejmě i do určitý míry i od, bych řekl, objemu ruční práce. To znamená, pokud se budeme bavit někde, kde je někde ty ceny od do, tak vlastně ceny obleku na zakázku se pohybují někde od nějakých 15 tisíc, kdy mám velice solidní třeba italský, klasický, čistý vlny, bo o těch směsových materiálech bych se vůbec nebavil, ty se moc jako v zakázce nezpracovávají. A ten výrobek je vlastně perfektně padnoucí oblek na míru, jenom je tam třeba méně ručních detailů, není tam tolik ruční práce, je tam větší objem, to je strojový. Až potřeba v obleky, které se pohybují od nějakých těch 30 až 40, 50 a klidně víc, kdy je tam spoustu ručních detailů a spoustu ruční práce, včetně toho, že ten oblek není třeba fixovaný, není lepený, což asi posluchačům vůbec nic neřekne, ale já si myslím, že je dobrý ručně říct, jakoby full canvas, tohle ten termín. Dobře, tak je ten oblek udělaný v ruce a je prostě z těch jakoby opravdu prémiových materiálů, který jsou opravdu jako přírodní, nejenom přírodní, ale jsou i co se týká nějaký jemnosti, naprosto unikátní. Ale pokud se bavíme oblek na míru, který bych třeba si řekl, když chci dobře vypadat, tak minimálně si je třeba připravit 15 tisíc. A pokud je pro někoho z některých našich posluchačů nedostupný, tak pak navrhuju si pořídit kvalitní oblek konfekční a nechat si ho upravit. My často děláme úpravy v obleku, protože řada nových zákazníků k nám přijdou a my je evangelizujeme, šijou poprvé. A samozřejmě nepřijdou k nám pro první jejich oblek, mají v šatníku nějaký portfolio. To znamená, my máme za sebou řadu tady těch douprav konfekčních obleků. A vždycky, když jsou, jako musím říct, že jako často se nám stává, že se modlíme, ne modlíme, ale říkáme zákazníkovi, a ne, že to takhle bude jako dál řešit, že si bude kupovat za dobrý peníze jako levný konfekci, kterou si u nás nechá upravit, protože ten výsledek je pak taky unikátní a skvělý. Upřímně, Delor krejčovství z 10 klientů, 9 našich zákazníků nemusí šít z hlediska toho, že by nepadla konfekce. Já si myslím, že většina našich zákazníků, nechci říct 90, já to neměřil nikdy, ale podle mě je to víc než 80% zákazníků si může běžně pořídit oblek konfekci, pokud si koupí správnou velikost. Jo. To je taky důležité říct. Tam přijde řada klientů, kteří mají naprosto unikátní, perfektní 50, ale přinesou šílený obleky, protože si koupili od velikosti špatný číslo. Takže on má postavu konfekční, jenom má blbý obleky. Jo. Ale většina těch klientů má postavu, kdy ta konfekce jako je relativně padnoucí, není dokonalá a ten krejčí, který to doupraví z pohledu nějakých dílek, obvodu, zuží, jo, tak ten oblek může vypadat dobře. Takže kdo třeba úplně si nemůže dneska ještě dovolit jako toho
super krejčího nebo normálního krejčího, tak doporučuji koupit konfekční oblek, ale vždycky se ho nechat upravit, protože ty detaily dělají hodně. A my teď zákazníkům tenhle servis nabízíme a vypadá to dobře. Ale 15 až 40 tisíc si myslím, že si pořídí 90% obleků, který se dějí. Když si koupím teda za 15 až 40 tisíc oblek, jak dlouho mi vydrží? A jak bych se o něj měl starat? Není to jenom o tom, jak často ho nosím, ale jak často ho čistím. Prostě opravdu tohle to možná zákazníci nebo posluchači nebudou vědět, ale jako nejvíc, nebo jedno z, jako z významných parametrů, který jakoby má vliv na spotřebu obleků, tak je to čištění. A řada klientů tu čistinu nepoužívají z pohledu, jako jdu si vyčistit oblek, ale jdu si ho tam nechat vyžehlit a jako oprášit. Jo. To čištění opravdu, dneska bych řekl, že životnost obleků se dá počítat na počet chemických čištění. My třeba se snažíme ty obleky, které u nás nachávají zákazníci, čistit, je čistit speciálně, zvlášť, používáme chemie, jdeme tomu, nechci říct desetinu, a třeba půlku, možná i méně než půlku, než standardní čistiny používají. Taky se nám někdy stane, že se to nevyčistí, ale to výjimečně. Ale můžu říct, že jakoby v mnoha případech se stane, že klient k nám přinese oblek, že si ho nechá u nás vyčistit a my ho nevyčistíme. Aha. My ho jenom prostě znovu napaříme, vyžehlíme, pak samozřejmě to čištění neúčtujeme, že ho nečistíme, ale prostě tomu klientovi to nečistíme, protože ta čistina je docela klíčový parametr a nemyslím si, že jako mnoho posluchačů to ví. Spoustu posluchačů podle mě se může stát, že řeší tu čistírnou to, že ten oblek chtějí pořádně vyžehlit. Mm-hmm. Jo, ale tím čištěním ho jako ničej, notabene. Ono to samozřejmě je má pravdu, my máme nejlepší látky na světě, blablabla, a to je jako jsme nejlepší a vydrží dlouho, ale čím ta látka je exkluzivnější a čím tím je oblek dražší, tak tím samozřejmě vydrží jako méně. Já vždycky říkám, že oblek, co stojí dvakrát tolik, vydrží půlku. Ale je to o tom, že ta filozofie toho nositele, když si koupí pořád, jako nepořádný, ale jako luxusní oblek, tak se k němu chová prostě jinak než v obleku, který stál půlku. To znamená, že já bych neřekl, že vydrží díl, ale protože ten zákazník se k němu chová jinak, tak vydrží díl. Jinak standardně oblek, který je prostě exkluzivní z přírodního materiálu, jemnej, tak to samozřejmě to vlákno je jemnější a ten oblek vydrží jako z pohledu takový opravdu ryze trvanlivosti a jako méně. Než když vemu oblek z PET lahví za 5000, ten vydrží všechno, jo. I jaderný výbuch, jo. My s Delorem jako BH Securities děláme společné akce a naši klienti si na těchto akcích nechávají šít košile u vás. Já sám jsem měl tu možnost si nechat ušít košily. Musím říct teda, že mě udivilo, co všechno lze na košily si navolit za možnosti různé typy límců, rukávů, prošívání knoflíčků a tak dále. Je to fascinující, jak vlastně lidi reagují na to, když pak dostanou věc na míru a poprvé v životě jim něco skutečně padne. Já myslím, že hrozně pozitivně, pokud všechno klapne, jak má. Z začátku, když klient dostane dárkový šek, můžou být klienti, kteří se trošku ostýchají k nám přijít, protože oni to neznají. Ale nic to není, nic nebolí to, není to jako zubar. Takže když k nám klient vlastně přijde, tak je v příjemném prostředí a to, že si může vlastně volit sám, vybere si límec, mačo. Když nechce, jsme u toho my konzultanti, my klientovi poradíme, ale má na výběr oproti konfekci. A to já vlastně říkám a rovněž, že náš klient, když přijde k nám, tak minimalizuje dělání kompromisů. Když jste v konfekci, tak už tam máte něco na tom pultě daného a vybíráte z něčeho, co na pultě je. U nás, když klient přijde, tak uvidí opravdu dlouhou řadu vzorníků a může si sám volit, může si sám zvolit počívku, může si sám zvolit knoflíky. Samozřejmě je to, musí to být v souladu vlastně s konzultantem, který se o něj stará, protože zase máme nějakou zodpovědnost a nemůžeme ven pustit všechno, víme, co se k sobě hodí. A někdy musíme klienta usměrnit a v řadě věcí musím říct, že může si nechaj poradit. Uh-huh. Kdo jsou vlastně, Jaroslave, vaši nejčastější klienti? No, tak já jsem to zmínil tím, že vlastně my děláme vlastně prémiový krejčovství. Tento krejčovství má dneska několik, je to vlastně průmysl,
My se opravdu specializujeme a vytváříme i to zázemí a to prostředí a veškeré ty procesy kolem na privátní krejčovství. To znamená, že každý zákazník má svého osobního konzultanta, máme nějaký prostě nějaký celý systém a proces. Jinými slovy, každý konzultant má určitý portfolio zákazníků a tak dále. Takže a pracujeme s těma nejexkluzivnějšíma materiály dneska, který se vyrábí v Evropě. Tak my, ať ta firma má 1000 nebo 100 zaměstnanců, se staráme většinou o top management. Většinou jsou to nějaký členové představenstva, nebo je to majitel SME, nějaký střední rodinný firmy. A to je náš typický zákazník jako Deloru. Jo. Ale to není typický zákazník krejčovství. Zákazník, já si myslím, že dneska ten produkt je dostupný jako široký veřejnosti. Dneska už takový to, že šití na míru je jenom pro horní 10 000, právě nástupem toho konceptu make to measure, nových technologií, mnoho business modelů vzniklo na poslední dobu, posledních 10 letech v Evropě, v Čechách taky, tak už je to dostupný mnohem širší variantě. Takže já bych rozdělil, kdo je náš typický klient, jako typický zákazník Deloru, je opravdu úspěšný, jako je prostě podnikatel, top manager, zaměstnanec, který je na vrcholu své jako kariéry, nebo je na vlně. Ale dneska zákazníkem krejčovství může být opravdu někdo, já bych řekl, že dneska může být i absolvent prostě školy. Jo, prostě dodělám vejšku, můžu jít prostě už se nechat šít. Už to prostě není otázka toho ty kariéry, nebo toho příjmu, nebo toho ty prostě dneska oblek, z mýho pohledu se nechat ušít oblek za 13, 14, 15 tisíc, už se dneska dej pořídit první koncepty v tom tailor-made obleku na míru, už prostě je dostupný pro širokou veřejnost. Uh-huh. Já bych možná do toho vstoupila, protože jak tě poslouchám, tak si použil termín made to measure. Nejsem si jistá, jestli posluchači vědí rozdíl mezi made to measure a bespoke, tak jenom bych krátce do toho vstoupila made to measure. Vlastně to přispělo k dostupnosti obleků na míru, protože bespoke, to je prostě tradiční způsob šití obleků, kdy vlastně přímo na klienta podle jeho měr se vytváří střih. A pak vlastně dál ten oblek se šije na 3 až 4 zkoušky. Když to už máte made to measure, tak ten už existuje výchozí střih. Na klienta se odzkouší střih, který mu padne nejvíce a ten se potom doupraví podle jeho potřeb. Jo, aby byl na míru. A to je velký rozdíl. A tohle to mnohem jednak jakoby zrychlilo i zlevnilo ten oblek. Proto se je dostupnější v dnešní době, než byl dříve. Já bych jenom doplnil, že ten střih v tom make to measure je taky unikátní. Jenom je jako jiný proces, jak se k němu dostaneme. Že dřív opravdu jako fungovalo to tak, jak přesně Eče řekla, že ten krejčí musel být konstruktér, musel velice dobře, sofistikovaně umět jako vytvořit střih. Maloval to úhelníkama, křídou přímo na tu látku, stříhal to v ruce a pak připravil první, druhou zkoušku. Dneska díky technologiím nejenom toho machinery, jako stroj, tam byl obrovský, to by se mohli o tom povídat hodiny, jo, a opravdu jako tam došlo k obrovskému rozvoji v té technologii machinery, kdy se dají vyrábět prostě v obleky zakázkově na strojích, které jako dřív nebyly možný. Ale i v tom IT. Dneska vlastně ten střih my vlastně vytvoříme tak, že vlastně ho uděláme unikátní, ale dělá se vlastně v počítačích. To, že vlastně se ten proces je zkouška nějakého obleku, ale ta konstrukce se celá dělá unikátně. Tam se vlastně mění vlastně použitím řady kódů a speciálních jakoby prostě úprav ta konstrukce toho střihu, takže ve finále je to unikátní střih každého toho zákazníka a vlastně nechci, aby to vyznělo, že nějaký jako jeden střih, který se jako upravuje. Nebylo vůbec jako myšleno, těch střihů je. Každý ten střih je naprosto unikátní a vlastně nenajdete dva stejný střihy a to my děláme v obleku tisíce. Prostě jenom jde o to, že dneska už se to nedělá, není tam tolik ty ruční práce, nahradili hodně ty počítače. Jo, my třeba dneska hodně pracujeme s AutoCADem, v celý systém je i ty konzultanti dá do Navision, ale vždycky je to o tom konstruktérovi, který tu zkoušku dělá, vždycky to musí být někdo, kdo je prostě vystudovaný inženýr v Liberci a když tu konstrukci
dělá někdo jiný v tom make to measure, tak je to pak jenom otázka, jak to dopadne. Ne vždycky to dopadá dobře. Proto někdy mi přijde čas od času zákazník, který mi říká, že zakázka obleku na míru mu dopadla hůř než ta konfekce, protože byl make to measure, ale není to o tom make to measure, ale je o tom procesu. Prostě tam je hrozně klíčový, kdo adaptuje ten střih, kdo dělá tu konstrukci v tom počítači. Když to dělá někdo, kdo prošel nějakým rychlým školením, nebo to dělá jednou za měsíc, nechci na nikoho narážet, ale prostě tak to je a nemá tu zkušenost a nemá tu praxi, tak pak ten výsledek může někdy dopadnout hůř než konfekce. Protože pokud někdo zasáhne do toho střehu těma kódama nekompetentně, tak ten oblek opravdu nemusí jako dopadnout dobře. Ale není to o tom konceptu jako takovým. Jo, ten koncept je dokonalej a myslím si, že díky tomu prostě se vyřešily dva základní parametry. Jeden byla kapacita. Jo, samozřejmě. A ta vlastně výroba make to measure na, vlastně na platformě vlastně sériové výroby. Do určitý míry jsou tam operace, když se každý kus dělá unikátně a ten střih je unikátní. A vyřešili se tam i jakoby samozřejmě problém, který byl, a to je ta cena ty lidský práce. Jo, protože prostě dneska ten tradiční, úplně nejtradičnější bespoke oblek, který se opravdu dělá opravdu od A až do Z, všechno dělá jenom ten človíček, tak je dneska pro, budeme se bavit, reálně ten oblek potřebuje minimálně 60, když to teda budu dělat jako, pár klientů mi řeklo, že byl někde v Tajsku a že ho ušili do druhého dne, ale opravdu tradiční, kvalitní, ručně šitý bespoke oblek potřebuje minimálně 50 hodin ruční práce. Jestli se budeme bavit, kolik stojí ruční práce dneska, 200-300 korun na hodinu minimálně. Takže nevím. Nevím, v čem je to. No. Tak je to prostě jakoby, jako drahý. Takže to make to measure je teďka opravdu alternativa, která je revoluční a způsobilo to nástup těch IT technologií. Hodně je to o softwaru a hodně je to o těch nových mašinách. Když bych si udělal procházku po Vinohradech a viděl prodejnu Deloru a jen tak nahlídnu zvenčí, nebyl jsem objednaný. Zkrátka by mě jen tak napadlo jít dovnitř a chtěl bych si nechat u vás udělat něco na míru. Je to možné, nebo se člověk musí objednávat dopředu? Jak to vlastně funguje, když si chce udělat někdo něco na míru? Tak když máte štěstí, tak realizujete vlastně vaši zakázku hned, protože je tam volný konzultant, ale kdyby ne, tak tam je víc věcí, které to ovlivní. Musí tam být člověk, který si vás ujme a musíme mít zasedačku, které budeme schopni vybírat a měřit. To jsou dva asi rozhodující faktory, které to ovlivní, jestli ten den budete úspěšný nebo ne. Takže je mnohem lepší se dopředu objednat. A jak vlastně získáváte většinu nových klientů? Tím, že někdo přijde z ulice, nebo tím, že třeba někdo je spokojen a doporučí to svému známému? Tak to je úplně bezesporu to nejlepší, pokud funguje doporučení z ulice, nám chodí zlomek. Myslím, že loni tři klienti přišli z ulice. Jo, nějaký... Ne, z ulice ne, protože ta naše ulice je sice, opravdu není to ostuda, je to krásná ulice, urugvajská je moc hezká, jsou tam stromy, ale není to úplně food flow jako ulice. Určitě není to koncept jako privátní krejčovství, není koncept jako retail, kde je to v nějakých centrech a podobně. 99% našich zákazníků je klientů, kteří jsou buď na doporučení, nebo jsou mají nějaké reference, anebo je to aktivní práce těch módních konzultantů, kteří jako vytvářejí příležitosti, aby získávali nový zákazníky. Takže si jakoby jdou do toho terénu, nechci říct na ulici, to ne, ale a toho klienta si najdou. A to jsou různý nástroje, jako jsou nějaké eventy a tak dále. Ale dneska ta situace je taková, že po těch letech už bych řekl, gro těch klientů je na doporučení. Jsou to klienti, kteří dostali na nás referenci. Uh-huh. Já někdy vždycky říkám, jako, že my máme blíž k právní kanceláři, než já nevím, jestli se smím jmenovat, ale Blažkovi. Jo. A Blažek je pro mě ikona, je to prostě firma, kterou mám obrovský respekt v tom retailu. Uh-huh. A dělá to poctivě, má dobrý látky.
to by neměla být reklama, že jo? Ne, ale já s tebou souhlasím. Ale chci říct, že když se nás baví, jako, tak říkám, jo, my máme víc blíž té kanceláři advokátní, protože je to o tom servisu, o těch službách, o tom zážitku. Ten produkt je, nechci říct vedlejší, to ne, ale naši zákazníci berou ten produkt, že je perfektní, že to je samozřejmost, že to o tom bychom se vůbec jako neměli bavit. A gro hlavní jako ten parametr nebo to, co na nás nejvíc ocení, což mi někdy úplně jako vytáčí, jo, protože nás nejvíc energie a úsilí jako stojí mít jako špičkový produkt. Jo, to je jako nejvíc, to nám pálí 90% času, peněz a všeho, jo. A ty naši zákazníky ocení nejvíc to, že prostě jim, že mají vždycky jednoho konzultanta, roky, že za nima jezdíme, že jim připomínám, že jim to tvoříme, že jim děláme, jako jsme architekti toho šatníku. A to nechci říct, že nic nestojí, ale ve srovnání, co nás stojí mít jako dokonalý produkt, to je jako nic, jo. Ale ono pravděpodobně, kdyby jsme neměli ten dokonalý produkt, tak oni by vůbec jako s náma nezačali jako pracovat, jo, takže... To se asi nedá úplně oddělit, jo? Že když dobrý, tak kašlem na produkt a budeme mít jenom ten servis, který nás, tak to by možná asi taky začali ty zákazníci vnímat a už by nám řekli, hele, to se nepovede. Teď mi napadá, má Delor pobočku i v Brně? Máme, velice úspěšnou. A v Plzni? Je to spíš, já bych neřekl Plzni, že je to pobočka, já bych Plzeň nazval jako takový office. Jo, jako showroom, kdy je to pro naše zákazníky, který prostě chtějí servis v Plzni nějaký a nechtějí jít do Prahy. Já jsem chtěl vymyslet nějaké větší město, kde ne, ale nějak mi to nejde, tak zkusím ještě Liberec. V Liberci nejsme. A kdybych si tam chtěl založit pobočku Deloru? Je to možné, nebo prostě neděláte tady ty franchise? Bylo by to složitý, zrovna ten Liberec, já Liberec mám rád, ale my máme určité jako parametry, který jakoby to město musí splňovat a ten Liberec je teda hodně na hraně teda, jo. Ale každopádně určitě jo, protože máme koncept, který jsme začali budovat a učíme se ho. Jo, ono je něco jiného 20 let prodávat košile a obleky a něco jiného je pomáhat krejčím, aby měli jako úspěšný krejčovství. Takže ještě jsme ve fázi nějakého získávání zkušeností, ale myslím si, že jsme jich hodně získali a daří se nám. A určitě jakoby můžeme, zrovna ten Liberec je složitý, jo? Já neznám ty detaily, jo? Ale určitě pokud by se na nás někdo obrátil, kdo má chuť a energii jako se pustit do tohohle krejčovského mejdanu, tak mu můžeme pomoci, protože máme koncept franchise a většina našich poboček dneska až na dvě jsou všechno franchisey. Mm-hmm. To znamená jako klasický franchisový koncept. Textilní biznis měl trošku problémy v těch 90. letech právě s tím, jak přišly ty čínské produkty. Jak se s tím vlastně vypořádali? Je to ještě něco, co se musí řešit, nebo to je prostě kapitola uzavřená a teď už se tedy rozvíjí spíš takový ten produkt založen na službě pro klienta? To záleží, jak o kom se bavíme. Pokud se bavíme třeba, jestli jste mínil jako výroby, jako fabriky, textilní fabriky v Čechách, jak na to reagují ty výrobci nebo ty prodejny. Pokud se budeme bavit výrobců, tak samozřejmě to všichni zaznamenali, že se to jako výrazně zredukovalo. Ale ta výroba textilní má podle mě z mýho pohledu jako velkou budoucnost v České republice, protože nepochybuju, že Čína už dneska není jenom jako region, kde se vyrábí levně, ale dneska už se tam vyrábí levně i kvalitně. A nějaký čas, protože je to vždycky jako o nějaký ceně a jako já neříkám, že když někdo, my nevyrábíme v Číně teda, jenom abych to nevypadalo, že si tady tvořím nějaký jako PR Číně, jo. Ale jako já slýchávám často, že Čína jako dělá levně a nedělá kvalitně. Já jakoby pravidelně chodím na veletrhy, studuju produkty. Já bych chtěl tohle jakoby trošku jako dementovat, jo. Čína prostě dneska umí vyrábět velice kvalitně, jo. Možná ta hranice se posunula někam třeba Bangladeši, jo. Kdybychom řekli Bangladeši dělá levně a méně kvalitně, tak by to tak bylo jako možná pravda. Já si myslím, že Čína samozřejmě první fázi byla v té fázi, kdy dělala levně a nedělala kvalitně a vzala takový ten klasický, ten mass market, takový ten velký, kdy tam byly potřeba ty kontejnery a tak dále a to sebou neslo spoustu konsekvencí a výroby v Čechách, všechny velké výroby skončily.
Ale dneska je tady obrovsku kvalitní segment textilních výroben v České republice, který vyrábějí produkty, který jako jsou velice konkurenčně schopný Číně, nejenom v té smyslu jakoby ty kvality, ale i inovace. A já vidím, že je velká budoucnost pro Českou republiku a textilní výrobu, jenom je potřeba, aby byli furt inovativní a přidávali, vyráběli produkty s přidanou hodnotou, to znamená více jako byli sofistikovaní, orientovali se na nějaký, jako ať je to ta zakázka, ať je to obleky na míru, ať jsou to nějaký speciální sportovní potřeby. Asi Česká republika nebude nikdy už konkurovat klasickýma, když to řeknu, nějakýma trenýrkama. Ale tady v tom textilním industrii je prostě, jsou tisíce produktů, kdy prostě Česká republika má co nabídnout, a to je jak ta kvalita, tak i poměr cena výkon. A hlavně ty série, jo. Já jako vidím velkou budoucnost, dneska je tady spoustu, nechci je jmenovat, ale je tady řada prostě výrobců, u kterých věřím, že mají jako velkou perspektivu a velkou budoucnost. Samozřejmě není to o tom, ta práce ve mzdě není to, co dneska ty fabriky uživí. Musí vlastně dodávat konečné produkty. Jo, už nemůžeme být jenom ty, nechci říct montovny, nebo prostě jenom ta, musíme přinášet prostě už jako finální inovativní produkt. A obchodníci, já si myslím, že obchodníci dneska, nevím, jestli každý obchodník nebo klient ví vůbec, kde se to zboží vyrobilo. Myslím, že je řada dneska i butiků, který něco prodávají, vůbec nevidí, jestli je to z Číny, nebo ne, pokud si to nepřečtou na nějakým, a i tam se dají dělat různý jako speciální, jako se to někde zabalí, a už je to made in, whatever, a tak dále, jo. Ale obecně si myslím, že Česká republika to zaznamenala před 10-15 lety velice výrazně, skončili všichni. Jo, tady existovalo, jakoby, pár firm. Vlastně existuje furt ty výrobny, ale ty s jejou prázdnotou. Ten provoz funguje na zlomek kapacity toho prostoru. A třeba přijde ta doba, kdy to se, se vrátí zpátky, ale faktem je, že pokud budeme vlastně jenom fungovat jakoby pracovní síla, tak to není dostatečně konkurenční. Já moc děkuju, Ireno a Jaroslave, že jste přišli do offlineu. Na závěr bych se ještě chtěl zeptat, jaké vlastně máte vize a cíle do budoucna, co chcete dosáhnout na poli krejčovství a jsou nějaké výzvy, které stojí před váma? Tak ta výzva, ta vize za krejčovství, to je na Jaroslava. Moje mise vlastně je mít spokojené zákazníky. To je něco, co mě i naplňuje. Já jsem hrozně ráda, když pak mi klient přijde a dávám tu zpětnou vazbu, že jednak okolí ocenilo, co má na sobě, ale i on sám, že se dobře cítí. No, naše vize je velká, protože ten biznis je opravdu krásný, ale je těžký. Není složitý v té jednotlivosti, ale je těch jednotlivostí mraky, je hrozně komplexní. To znamená, že vlastně, když chce někdo být dobrý krejčí, tak to prostě sebou nese spoustu jako úkolů. A naše vize je taková prostě opravdu, a doufám, že se nám bude dařit, aby jsme jakoby podporovali ty jednotlivý, nechci říct živnostníky, ale ty manažery, majitele, ty podnikatele, aby ten jejich business model byl jako úspěšný, aby byli spokojení a dělali tu práci nejenom jako tím srdíčkem, ale mohli se tam, aby byli úspěšní z hlediska nějakých jeho ekonomických parametrů, teda takhle, jo, to znamená ziskový, jo, že naše mise je prostě pomáhat teďka dalším krejčím, tak jak my se nám trvalo relativně dlouho najít jako ten mix a ten recept, jak dělat tu krejčovinu tak, aby nás bavila i nás uživila a byla ekonomicky rentabilní a byl to biznis, nebyl to koníček. Tak teď se snažíme a naše hlavní cíl je prostě nějakým způsobem to know-how předávat a sdílet a pomáhat dalším prostě Jardům a Jirenám, aby ten jejich koncept, kdy mají v nějakém lokálním místě to krejčovství, aby jim to fungovalo. Protože ten biznis není jednoduchý, hraje tam obrovskou roli nějaký synergie z objemů, když to je malý krejč, má to fakt jako... Dneska já jako si hrozně respektuju všechny tyhle ty one man show nebo woman show, protože prostě dneska, abyste zajistili všechny ty
Já bych řekl, ty životní funkce toho krejčovství a mohli to se v finále potkat tý zasedačce s tím zákazníkem a nabídnout a dodat mu nějakou tu košili nebo ten oblek, tak na to potřebujete 3,5-4 dny v týdnu. A pak vám na toho klienta zbyde ten den. A naše role a ta vize je prostě ty 4 dny prostě jako za toho zákazníka, v tomhle smyslu, teď se bavím o těch franchízách, tak jakoby minimalizovat třeba na den, jo, a dát mu čas, aby pracoval s tím klientem, protože to je asi jakoby teďka největší challenge a úkol. Já si myslím, že dlouhodobě, v nějakém střednědobém horizontu, prostě dojde k jako k významný konsolidaci těchto konceptů, protože ono to je samozřejmě business model, který je hezký a hrozně rychle do něj člověk může vstoupit. Protože mu není investičně nějak zásadně náročný. Jo? Musím nějaký prostor, nějaký sofa, hezký regály, skříň, z IKEA to je jedno, potřebujete miliony, vzorníky dostanete od výrobců a tak dále. Ale mnohem těžší je se v tom biznesu jako udržet. To znamená, náš cíl je prostě, aby ty fandové a ty lidi, kteří milují tu práci a chtějí dělat a evangelizovat ten trh a chtějí dělat toho krejčího nového století, tak aby se v něm udrželi a uživili. A to je jako největší mise. A tu my budeme dělat, konsolidace blíží. Já věřím, že budeme připravený, ještě nějaký rok potřebujeme, možná měsíc, rok na to, aby jsme to měli jako fakt vyladěný a pak chceme být u toho a udělat to. Držím vám palce a těším se na další společný akce. Štěpáne, děkujeme za pozvání. Děkuju. Líbí se vám podcast Offline Štěpána Křečka? Tak to se vám bude líbit i podcast BHS Express, který vychází každý všední den. BHS Express je zaměřen na komentování aktuálních témat a přináší nové úhly pohledu. BHS Express, to jsou denně čerstvé informace z trhů a ekonomiky.